Německo náš vzor, to zní zejména od nové vládní koalice. Když nedávno předseda stan Vítra Kušan hovořil o deagrofertizaci státní zprávy, zřejmě se u sousedů inspiroval. V Německu totiž nová koalice chystá velké čistky a bude z úřadu odstraňovat nepřátelé ústavy. A víte proč? Aby zajistila úřednickou soudržnost. A to není jediná změna. Nová německá vláda chystá federalizaci Evropy, různorodou imigrační společnost, řízené dodávání marihuany, ukončení výroby spalovacích motorů, ochranu muslimů a třeba i další omezení svobody slova. Takzvaná homofobie bude totiž trestným činem. A pozor, přibude také nové právo na sebeurčení. A víte kde? V oblasti pohlaví. Vzhledem k tomu, že někteří možní členové naší budoucí české vlády se chtějí orientovat raději na Německo než na země V4, máme se na co těšit. Velké politické střídání probíhá v těchto dnech v sousedním Německu. Po 16 letech své křeslo opouští Angela Merklová. V křesle spolkového kancléře ji nahradí socialista Olaf Scholz. Mimo vládu zůstane německá CDU-CSU. A u našeho souseda bude vládnout tzv. semaforová koalice. Tu tvoří němečtí socialisté, zelení a svobodní. A pozor! Nově vznikající německé koalici se neříká semaforová náhodou. Jejím symbolem není semafor jen proto, že se v ní sešly stranické barvy zelená, červená a žlutá. Jejím symbolem je semafor proto, že poskytuje rychlou orientaci pro bezpečný pohyb vpřed. Poslechněte si nástupce Angely Merklové. Heute ist die Ampel nicht mehr wegzudenken, wenn es darum geht, die Dinge klar zu und für die richtige Orientierung zu sorgen, Und dafür, dass alle zügig und sicher vorankommen. Takže, jak bude vypadat německý rychlý a bezpečný pohyb vpřed? Budete se divit. Předně je nutná odvaha k většímu pokroku. Tak se totiž koaliční program jmenuje. A jak ten pokrok bude vypadat, žádné sociálně tržní hospodářství, ale tržní hospodářství sociálně ekologické. V praxi to znamená, že Berlín chce v Green Dealu předběhnout Brusel. A to tak, že zcela zlikviduje do roku 2030 výrobu spalovacích motorů a bude povolovat pouze uhlíkově neutrální vozidla. Do roku 2030 skončí uhelné elektrárny a Německo bude brázdit 15 milionů plně elektrických automobilů. A patrně proto, že chce trojkoalice zabránit přenosu kontaminovaných látek, tak zavede řízené dodávání konopí dospělým ke konzumaci v licencovaných prodejnách. Otázka ovšem je, kdo bude v Německu dospělý. Nová koalice se totiž chystá snížit věk pro volby do Evropského parlamentu i do Bundestágu na 16 let. Samozřejmostí dneška je moderní digitální stát. Ale pozor, aby státní úředníci byli soudržní, zajistí nastupující vláda, aby nepřátelé ústavy mohly být ze státních služeb odstraněni rychleji než do posud. Kdo je nepřítel ústavy, to už koaliční smlouva nezmiňuje. V téměř 180-stránkové koaliční smlouvě je věnovaná část také rodině. Zde semaforová koalice bude prosazovat duhové rodiny. A slibuje, že pokud se do manželství dvou žen narodí dítě, jsou obě automaticky zákonnými matkami. Jednodušší bude i uznání rodičovství homosexuálních párů, i když do manželství nevstoupí. Pokud jde o transexualitu, zavede nová německá vláda právo na sebeurčení. To by mělo umožnit změnit záznam o pohlaví v matrice na základě nikoli lékařského zákroku, ale na základě sdělení, kým se v dané chvíli člověk cítí být zda mužem, ženou nebo takzvaným třetím neboli různým pohlavím. Politika nastupující německé koalice se samozřejmě bude soustředovat také na Evropskou unii. Zde je semaforová koalice zastáncem toho, aby duhové rodiny a manželství osob stejného pohlaví uzavřená v Evropské unii byly uznávány ve všech členských státech se všemi právními důsledky. Trestním činem se má stát homofobie. Německá vláda se bude ostře vymezovat proti tzv. online nenávisti a konspiračním ideologiím. Zkráceně řečeno, mysli si, co chceš, ale hlavně to neříkej a nepiš. Zvláštní pozornost si zasluhuje kapitola Zodpovědnost Německa za Evropu a svět. A zde se máme na co těšit. Německo chce tlačit Evropu k federálnímu státu a ke změně smluv. Chce rozšířit hlasování kvalifikovanou většinou. To znamená, že takřka vymizí právo VETA a Česká republika bude vždy pohodlně přehlasovaná. Německo také chce, aby Evropský soudní dvůr mohl trestat členské státy za porušení unijního práva, i když členský stát jedná v rámci svého práva vnitrostátního. Neboli absolutní nadřazení bruselského práva nad právem národním. A v rámci boje proti dezinformacím by měly neziskové organizace působit přeshraničně. Pokud je o migraci, bude budoucí německá vláda zohledňovat rozmanitost muslimského života. A pozor, chce zásadním způsobem reformovat evropský asilový systém. Chce spravedlivě rozdělovat uprchlíky mezi státy Evropské unie a přijímat lidi v Německu a v Evropské unii. Reakce na plány nové německé vlády jsou různé. Bývalý belgický premiér, europoslanec Vrhovstat, který zasedá s dosud vládním Babišovým ano ve stejné europoslanecké frakci JASA a tvrdí, že nové Německo má konečně vládu připravenou vést Evropu. Čeští politici jsou zdrženlivější, tedy kromě pirátů, kterým se eurofederalizace i řízená distribuce marihuany samozřejmě vždy líbily. ODS federalizaci Evropy odmítá. Koaliční lidovci ku podivu nesměle také. Uvažovaný ministr pro Evropskou unii Mikuláš Beck, nominovaný stanem, zatím neříká ani tak, ani tak a jen konstatuje, že se federalizace Evropské unie může řešit za českého předsednictví, tedy už za rok. A TOP 09, europoslanec pospíšil, také není zastáncem eurofederalizace. A víte proč? Ne kvůli zachování státní suverenity naší země, ale protože by to posílilo protievropské a protibruselské vášně. Tak co myslíte? Nemají nakonec pravdu ti, kteří říkali, že se nám bude po zdrženlivé Merklové a lavírujícím Babišovi ještě získat?